Ahoj děti. Dneska začneme naše vyprávění biblickým příběhem. Ten příběh určitě znáte všichni. A ve školce jste ho slyšeli minimálně jednou. On je totiž ve Věrných přátelích. Tak jste ho slyšeli i doma mockrát. Ale dneska si povíme něco, co se stalo před tím příběhem. A vezmeme tak trošku ze široka, abychom pochopili, proč se to v tom příběhu stalo právě tak, jak se to stalo. Ještě než začneme. Kdo byl první izraelský král? Saul, správně. Po něm byl kdo? David, výborně. A Davidův syn, který nasedl na trůn? Šalamoun. Ano, pán Bůh si přál, aby na trůnu byl Šalamoun. A ono to už tak i u toho našeho Šalamouna trošku začíná, protože ten Šalamoun, on měl ve svém životě takové období, kdy neúplně následoval Pána Boha. On chodil za sidonskou bohyní Aštartou, za emonským bůžkem Molochem, dokonce stavěl obětní výšiny Kemošovi i Molochovi. A to Pána Boha velmi zraňovalo. A Pán Bůh říká, víš, Šalamoune, když takhle si chodíš za cizíma, tak já od tebe to království odtrhnu. Už nebude patřit tobě, ale pro svého milovaného Davida se to stane až tvému synovi. A tak se stalo, že jeho syn, máme ho tady, Rechabeám, když měl potom královat, tak se království rozdělilo na království judské a království izraelské. A my si právě budeme vyprávět o tom izraelském království. Tam vládl Jeroboám. Pán Bůh řekl, že to království dá služebníkovi. A přesně tak, jak to předpověděl, tak se stalo. V izraelském království vládl Jeroboám. Jenže ten Jeroboám si říkal, no, aby ti moji Izraelci nechodili do toho vedlejšího judského království, tak já si postavím dvě zlatá telata. Jedno zlaté tele bude v Bételu a druhé zlaté tele bude v Dánu. A aspoň nebudou ti moji Izraelci mít potřebu chodit do Jeruzaléma. Vystavil různé svatostánky na výšinách, nadělal kněží z kde koho v lidu. Pán Bůh říkal, že kněží můžou být pouze z pokolení Levi. Ale na to Jeroboám vůbec nedbal. Udělal kněze kde koho. A Pán Bůh mu říká, ty jsi jednal hůř než všichni před tebou. Zašel jsi tak daleko, že jsi vyrobil cizí bohy, odlitky, jimiž jsi mě popouzel. Protože jsi mě zahodil za hlavu, hle, já uvedu na dům Jeroboámu v zlé věci. Po Jeroboámovi potom vládl jeho syn Nádab, vládl 2 roky a dělal to, co je v Hospodinových očích zlé. Držel se cesty svého otce a jeho hříchu, kterými svedl celý Izrael. Svedl celý Izrael. Nedarmo se říká takové přísloví rčení, že ryba smrdí od hlavy. Máme tady dalšího krále, Bášu. Báša zosnoval spiknutí proti tomuhle Nádabovi. A místo něj vládl 24 let. A zase, co je napsané? Páchal, co je v Hospodinových očích zlé. Držel se cesty Jeroboámovi a jeho hříchu, kterým svedl zase celý Izrael.
Popouzeli Hospodina svými hříchy, proto Bůh smetl Bášu kvůli všemu tomu zlu, které v Hospodinových očích napáchal, když ho popouzel výtvory svých rukou. Kdo vystřídal Bášu? Máme tady dalšího krále. Ten se jmenoval Ela. Byl to syn od tohodle toho Báše. Jenže Ela královal pouze 2 roky, protože jeho dvořan, máme tady dvořana, Zimriho, Zimri byl velitel poloviny vozů a ten Zimri proti němu zosnoval spiknutí a královal místo Ely, a to kvůli všem hříchům, které páchal Báša i jeho syn Ela, ke kterým svedl celý Izrael. Když svými marnostmi popouzeli Hospodina, Boha Izraele. Tenhle ten Zimri byl na královském trůně, ale pouze 7 dní. Protože tenhle ten nový král, Omri, jeho vojevůdce, ho sesadil a Omri dělal, co je v Hospodinových očích zlé, a to ještě horší věci, než všichni před ním. Šlo to od 10 k 5, co? Ve všem se držel cesty Jeroboáma a jeho hříchů, kterými svedl celý Izrael, svými marnostmi popouzeli Hospodina Boha Izraele. Už dost si možná říkáte, to se nedá poslouchat, tolik špatností. Jak to máme vydržet? No jo, ale já si říkám, nebyl spíš chudák Pán Bůh, že se musel celou dobu na to koukat? Dokážete si představit, že jeho milovaný, vyvolený Izrael takhle páchá tolik špatností a na Pána Boha zapomněl? Ten Izrael, kterému Pán Bůh tak požehnal, kterého vyvedl z Egypta z otroctví, dovedl ho až do zaslíbené země. Ještě tady mám poslední papír. Omri, když umřel, tak místo něj královal jeho syn jménem Achab. A Achab páchal v Hospodinových očích ještě horší zlo než všichni před ním. Jakoby mu nestačilo držet se hříchu Jeroboáma, vzal si za manželku Jezábel, dceru sidonského krále Edbála, odešel sloužit Bálovi a klanět se mu. V Samaří postavil Bálu v chrám a v něm Bálu v oltář. Kromě toho vztyčil Ašeřin posvátný kůl. Takto svými skutky popouzel Hospodina, Boha Izraele, více než všichni izraelští králové před ním. Víte, v tehdejších dobách bylo spoustu různých model, bůžků a Izraelci se jim klaněli, uctívali je, chodili jim obětovat na různé výšiny. Některým také obětovali dokonce i své děti, i mnohem horší věci se děly. A Pán Bůh z toho byl moc smutný. Dokážete si představit, že by vaše panenka, vaše miminko, o které tak pečujete, které máte tak rádi, vozíte v kočárku, převlíkáte, uspáváte, takhle huštáte a hrajete si se svými kamarádkami, že jo? Tak dokážete si představit, že tohleto miminko by vám řeklo, já tě nechcu, ty nejsi můj, já k tobě nepatřím, jdi pryč, já tebe poslouchat nebudu. A řeklo by, o mě se stará a pečuje tady tento kámen. Nebo tohleto, tenhle ten kus dřeva. To by vás mrzelo, že? Představte si, že Pána Boha to strašně moc mrzelo. Byl z toho strašně moc smutný. Jenže Pán Bůh se nevnucuje. Pán Bůh nikoho nenutí.
A když si teda ti Izraelci mysleli, že o jejich úrodu a o jejich blaho se stará Bál, tak Pán Bůh se schoval do ústraní a říká, no tak když teda tak uctíváte toho Bála, tak ať se Bál o vás postará, ať se předvede, co umí. A Pán Bůh svoje požehnání si vzal k sobě zpátky a na 3,5 roku přestalo v celé izraelské zemi pršet. A Izraelci se modlili k Bálovi a prosili Bála, Bále, dej nám déšť. A co myslíte? Slyšel je Bál? Neslyšel. Má kus dřeva uši? Nebo kámen snad slyší? Nevyslyšel je. Ani kapka deště nespadla. A když potom Eliáš přišel nahoru Karmel, tak jim říká těm Izraelcům, je-li Hospodin Bohem, následujte ho. Je-li jim Bál, následujte jeho. A když Pán Bůh nahoře Karmel udělal velikánský zázrak, víte, co volali Izraelci? Hospodin je Bůh, Hospodin je Bůh. Déšť v ráji nepotřebovali. Pán Bůh to měl zařízené tak dokonale, že déště nebylo potřeba. Poprvé se lidé setkali s deštěm při potopě. Říkali si, co to je? Byli úplně překvapení. Ale Pán Bůh slíbil, že potopou už po druhé svět nezničí. A jako znamení tohoto svého slibu nám dal duhu. Vždycky, když vidíme na obloze duhu, ta nám slibuje, že Pán Bůh už nikdy potopou svět nezničí. Dneska nám Pán Bůh dává déšť jako důkaz svojí lásky k nám. Protože bez vody by život na zemi nebyl možný. Přečteme si teď dva veršičky. Umí snad modly národů dávat déšť? Prší snad z nebe samo od sebe? Ne, Hospodine Bože náš, to ty. V tebe skládáme naději. Jsi to ty, kdo vše působí. A jak je to s tím deštěm? U Joba se píše, on z moře vynáší kapky do výšky, aby se v jeho mlze na déšť srážely. Ta vodní pára, která je na obloze, se sráží a vytvářejí se z ní mráčky. Z těch mráčků potom začnou padat první kapičky. Může to být malá přeháňka, nějaký malý deštík, nebo i velký lijavec, slejvák, nebo i velikánská bouřka. Můžeme slyšet v dálce hřmění hromů, anebo také vidět na obloze blesky. Další veršiček nám říká, proč my tu vodičku tady vlastně na zemi potřebujeme. Když země vsákne vydatné deště, a vydá zemědělcům dobrou úrodu, je na ní Boží požehnání. Pán Bůh nám z nebe sesílá déšť, aby všechno zalil. Aby zalil naši zeleninku na záhoncích, aby zalil ovoce v sadech, abychom měli co jíst. U Joba se také píše, Bůh koná veliké věci a tajemné, jeho zázraky jsou nesčetné. Sesílá deště na zemi, potoky pouští po kraji. Voda, která se nestihne vstřebat do země, do půdy se nestihne vsáknout, tak pomocí potůčků maličkých, potoků, řek a potom i velikých řek
se dostává postupně do moře. Tady na obrázku můžete vidět, jak se ty řeky spojují a všechnu vodu nesou zpátky do moře. Aby se z toho moře mohla zase vypařovat a mohly z ní vznikat mráčky. Nejvíce vody, která je spadaná na zem, se vypaří. Voda se vypařuje z lístečků, z travičky, ze stromečku, ze všeho živého. A vytváří to takový koloběh vody. Voda se vypaří, srazí se do obláčků, z mraku potom padají kapičky a ty splní svoji úlohu a zase se vypaří a zase prší a tak stále dokola. Pán Bůh to moudře vymyslel, že? Možná se vaše maminky a vaši tatínkové připojili k projektu, který se jmenuje 100 dní modliteb. To vlastně všichni adventisté po celé zemi, po celém světě se modlí a my to děláme doma tak, že když si večer jako rodina přečteme příběhy, tak se potom koukneme, co je vlastně na ten určitý den napsáno za modlitby. To není tak, že bychom odříkali, co tam je napsané a šli spát, ale spíš to je o tom, že si povídáme o tom, uvažujeme o těch nápadech. Já bych to spíš nazvala takový nápadníček, protože my často se modlíváme, může se stát, že se člověk modlí podobnou modlitbu, ale možná by nás nenapadlo modlit se za něco, co mají tam právě napsané. A modlili jsme se třeba už za nemocné, za lékaře, za učitele, za moudrost vládě, abychom poslouchali zdravotní rady, které nám Pán Bůh dal, abychom byli malými světélky a zvěstovali druhým o Pánu Ježíši. Spoustu věcí už tam bylo napsaných. A jednou z důležitých věcí je, aby nám Pán Bůh dával své požehnání. V bibličce jsou veršičky. Hospodin ti otevře svůj nádherný poklad, nebesa, aby dal tvé zemi déšť v pravý čas a požehnal všechno tvé počínání. Pán Bůh nám chce dát požehnání i v podobě deště. Bratři, buďte trpěliví až do Pánova příchodu. Víte, jak rolník očekává drahocenou úrodu země? Trpělivě na ní čeká, dokud nepřijde raný i pozdní déšť. I vy tedy buďte trpěliví. Pánův příchod je blízko. A jeden takový příklad z minulosti, kdy Pán Bůh na své věrné vylil svoje požehnání, jeden takový příklad byl o letnicích. Když Pán Ježíš vstal z mrtvých a odešel potom do nebe, tak učedníci se shromáždili v horní místnosti a tam se společně modlili. A Pán Bůh na ně vylil své požehnání a oni potom vyšli do ulic a druhým lidem říkali tu radostnou zvěst o Pánu Ježíši Kristu. A představte si, že jim úplně všichni rozuměli. To není totiž tak, jen tak samozřejmostí. Tehdy bylo ve městě spousta lidí. A ne každý mluvil stejným jazykem. Ne každý rozumí nám Čechům, že jo? Máme angličtinu, němčinu, francouzštinu, španělštinu, italštinu, spoustu dalších jazyků. A představte si, že i tehdy v tom městě byla spousta cizinců a přesto těm učedníkům rozuměli úplně všechno, jako kdyby
mluvili jejich řečí. A učedníci pak šli dál do celého světa a zvěstovali lidem evangelium. A apoštol Petr říká, v posledních dnech pravý Bůh vylíjí svého ducha na všechny lidi. Vaši synové i vaše dcery budou prorokovat. Vaši mladíci uvidí vidění, vaši starci budou mít sny. Jistě, že na své služebníky a služebnice v těch dnech vylíjí svého ducha a budou prorokovat. Ukážu zázraky na nebi a znamení na zemi. Krev a oheň a oblaka dýmu. Slunce se obrátí v tmu a měsíc v krev, než přijde veliký a zjevný Hospodinův den. Každý, kdo vzývá Hospodinovo jméno, však bude zachráněn. Kdysi dávno jsem slyšela jedno takové přirovnání, že Satan to je taková opice. A víte proč? Protože Satan se opičí. Povstanou totiž falešní mesiášové a falešní proroci a budou dělat veliké divy a zázraky, takže by svedli, kdyby to bylo možné i vyvolené. Satan moc dobře zná, co je napsané v Bibličce. On zná Boží plány. A on se tak opičí a často se snaží napodobovat. A i v budoucnu nebude lelkovat a bude dělat zázraky. A proto musíme mít oči na šťupkách, abychom věděli a hlavně musíme prosit Pána Boha o moudrost, abychom nebyli oklamáni zázraky těch, kteří si Bibli tak různě překrucují. A proto je třeba se modlit už teďkom. Já tady nejsem od toho, abych říkala, co se stane, až skončí těch studnů modliteb. Pán Bůh má všecko ve svých rukou. Pán Bůh si řídí celé dějiny a stane se přesně to, co on má naplánované a co on chce. Jedinou věcí, kterou můžu já sama ovlivnit, kterou může ovlivnit každý z nás, je stav, v jakém budeme mít svoje srdíčko. Jestli budeme toužit po Božích požehnáních, jestli budeme prosit o ty Boží požehnání, jestli se budeme modlit a jestli budeme chtít být pokorní. Ono to totiž není jedno. Protože jestli si jen tak lenoším, je mi úplně jedno, že dělám nějaké špatné věci a říkám si, no však co, Pán Bůh je dobrý, mu je úplně jedno, jaký jsem. Jak to bylo s těmi družičkami? Bylo 10 družiček, ale těch 5 si asi řeklo nějaký olej navíc. Však co? Víte, někteří lidé mají strach z budoucnosti. Já se ale moc těším na druhý příchod Pána Ježíše. A moc si přeju, abych do té doby, ještě než přijde, mohla pro něj být užitečná a modlím se, abych dokázala rozeznat, co si Pán Bůh přeje po mně, co po mně chce, abych pro něj dělala. A asi 2 týdny zpátky jsem četla jeden citát, který mě moc potěšil. A tam se píše, že Pán Bůh dá Ducha Svatého i dětem, aby šli a zvěstovali Boží poselství. A proto, milé děti, já se modlím i za vás.
až přišel velký dešť. Dešť padal a voda stoupala. Dešť padal a voda stoupala. Dešť padal a voda stoupala. Dům na skále pevně stál. Stavěl dům svůj na písku, muž hloupý stavěl dům svůj na písku, muž hloupý stavěl dům svůj na písku, ať pak přišel.